Stávej, stávej, lenochu ospalý, stávej, stávej, už je ráno. Budíček! Hele, dělej, ať se mnou dojdeš do tý peny. Ne, nejdu do peny, já s tebou nejdu do peny. Naše slo každý den znamená být připraven. Dali jsme dvě střediska dohromady, protože obě střediska zaslaví 100 let, takže jsme to pojali tímto způsobem. Já zkontroluji, že máte správné heslo a Terka vám za to vydá manuál, který budete potřebovat pro celý víkend. Dobře si ho prostudujte.
pomoct, prosím tě. Nereaguje. Nikolo a točit, protože... 3, 2, 1, teď. Mohla, že nemůžeme s ním hejbat, ne? Nedechá. Hm? Menší to než. Menší ten vnitřek spíš. Dobrý, vydáme duše. Zatím nevím ani, co se mu děje, že jo? Jo. Dobrý den, já se jmenuji Jiří Línek. Ano, já tady asi... Vydeš kluky, jo? 3, 2, 1, teď. Fuguj. Ano. Doprava. Ještě od startu teda. Nahoru. Jedna doleva. Nahoru jednou. Je? Objezdu dám přednost. Dám přednost jízdě. Na borce. Pojedu po kruhovém objezdu. Až tam trka přede, pojedu po kruhovém objezdu. Na první výjezdu. Pojedu dál. Dám přednost jízdě. Kolo. Jo, kolo. Až to kolo přejede, pojedu dál. Prostě uděláme základ, jako se dělá na Boloňsku. Na Boloňský špagety a... Pojď, Libore! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4... A pak semičku a potom ono. Když dokončíte pětku, mám tebo. Proto jsou tady označený ty skoly. 2, 1, teď. Prosím vás, vás chci zadat, jo? Jo. Napojíš kartony, napojové kartony. Pojď tady předcházíme. Vyběž ty čísla, prosím. Prosím tě, pásovce jsou trojka.
jedna, teď. Protože jsi úplně marný člověk. Chce přelézt. We'll be right back.